Nemo. Pojďme. Ten Korky jak tam běží. To jsi trošku splet hry, ne? Ten pes, ne? To je Korgi, ale. Korky a Korgi je rozdíl. No. Korky bůček. Tou kometou pryč, ty vole, muza. Buboje, víš, já nejdřív dostal tu šipku a pak až kometu. Mám se schovat. Komet. Top. Prdele, poprvé v tom boss Gilda hned umřu. Tou kometou se musíš schovat za ty spajky, no. Mně se ještě nikdy nestalo, že... Se ještě nikdy nestalo, že jsem dostal kometu a zároveň to. Viděli jste už mytického tohle šaška? Tam totiž, když se zničí spike, tak to dává damage do raidu, každý zničený spike, takže se musí ničit, aby když vyplošní všechny spiky, tady to jak dává, ten Infernal Burning, tak musí tam být jenom jeden jediný spike, maximálně 2. No. Nesmí tam být jako, teďko jakých tam bylo asi 10, ty vole, tak by nás to vypipovalo. Do toho máme ještě daleko. No, úplně ne, no. Okay, try this feat. Jo, Goldy! Nice. To jsou goldy. Je superový.